šetr dlouho, co jsem pochopil, že tyhle nože, ač zvláštního tvaru, mají místo na trhu i na opascích a kutnících. To zajímavý nástroj. Samozřejmě je to sterilizovaný pro obranu, ale uděláte s tím v podstatě cokoliv. Nemůžete s tím samozřejmě krájet na prkínku, to hledá na kraji stolu. Ale to by při tomhle zubatým ostří byl stejně nesmysl, tak jako už jenom nápad použít tenhle nůž v kuchyni. To samozřejmě utility knife s velkým obranným potenciálem.